Chcete víc, abych zpíval? Dobře. Ne, ne, vole. Kamera, ty mám hrozně dobrou songu, ty vole. Já hroznou, vole. Normálně celý chat vibuje, ty vole. Teď ta zní, jak kdyby jí zpíval někdo z Teska, ty pičo. Modesto? Modesto z Teska? Ne, Modesto je horší. Já jsem mám vojebal tu mapu. Jak? Já jsem ne. Do té trubky. Jo, to jsem taky z jednu dobu zkoušel. Jde to. Dobré, tak už aspoň vím, jak to vypadá. Já jsem to málo chytil, až ten gripaj. Teď už to půjde, vole. Už vím, co mě čeká, vole. Nie, já jsem dojebal preos, kurva. Já jsem třeba ani nevěděl, že tady je, teď už to vím a teď to dáme, yes. Tvé Kobrák normálně dostane ty vole ocením DJ ty vole roku, vole. Já mám to stejně nikdo neskip prostě, ty pičo, co vám je, vole, ty není bobina, vole, a moderátoři nefungují do piči. Já nemůžu. No já vím, že ty nemůžeš, ale kurva, tak ty nejseš sám, ne, vole, ježiš, to je hned přeskok, kurva. No, konečně, vole. Máš to? No co, že se tak jako směješ? Já? No? Má tam tu songu. Ne, já tady mám dobrou songu jenom. Tak jako super. Ementa. Ne kámo, tohle se mi nestalo, ty vole. Prostě ze smut přeskoku mi to udělá kunda přeskok. Pam. Ty vole, no a končí nám songa chat, ty vole, no. Tak to seš piči. Jako ty vole Kobráku, tak ty seš genius. Ty jsi normálně našel ty vole hrozně starý gold song. Počkej, ty se musím otočit, nebo jo? Trubce se musí otočit, ano. Okay. Ale taky dobrý, ty vole, taky od Kobráka, ty vole, ty Kobrák je puk. Já se soustředím na písničku a nehraju, vole. Já jsem třeba ještě neviděl Modesta. Já třeba vůbec nevím, kam tady mám jít v té trubce, ale jo, asi jaký? Dolů. Nevím, no. Druhý checkpoint nebo kolikátej, ale já to najdu. No, máš se po zelený. Mhm, v zelený trubce, no. Jedeš v trubce, v trubce se otočíš, jedeš zpátky. Je, nazdar, já už to vidím. Už to vidím. Vyjebal si. To je ta písnička na to, ty vole, jak pomáhá. Já už to vidím, tamhle. Mačkat srdce. My heart. Já nevím, jak to jinak říct, to, no, umělý dechání. Jo. Rytmus. Staying alive. Pičo, teď se soustředím a docela dávám. No tam je potom taky vyjebaný dlhý preos, že má odjede. Mám to, ty kokot, kde je Mori? Mori, ty seš první? Jo, já se tady vibem, ne. Tak jsem hned za tebou. Aha, tak jsem za Ninjou. Ninjo, ty prase. Víš, že bys měl dávat... Nejsem první, jo. Víš, že bys měl dávat náskoky kriploidům, jako jsme my. Ty pičo, jsem se posral, jak jsi jel naproti mě teď. Ty pičo, fakt jsem se posral. Co, bojí se? Máš strach? Bojí se, pojď online. Jo, pojď online, dělej, Připoj to, dělej, online, čekám. Bojí se, ti vypíšu všechny fixy, co? No, co jako, zlomím ti všechny pastelky v penále, ty debílku. Jo, bojí se. No, ty zrovna nevypadáš jako nejostřejší, vole. Jako Ninjo, upřímně nečekal jsem, že budeš první, ale. Myslíš, že ti nemůžu vylepit lepidlo? Můžu, no. Tak co je tady? Jo, ty je ta otočka debilní, no tak tady jsem skončil, vole. Mane, máš andělský hlas, díky. Ty vole. Taký anielský hlas. Píš anielský než anielský. Chcete víc, abych zpíval, dobře? Ne, vole. Musíš zpívat. Ale já ten text. Musíš zpívat po slovansky. Ty pičo, ale mi to vyšlo, i když tak trošku teda, jako. A je to jako dlouhý, jo, říkám. No, hodně. Pičo. A těžký to je? No, tak pro koho? Tohle zpívá Michal David. Pojď. Nice. Toto povedlo zpěla, se mi to, Miloš, povedlo Miro. Se mi to otočit, no a teď dá tohle. Ty jsi Miroš Biro už, ty vole, do prdele. Miroš Biro. Máš nějaký problém s Mírkom, nebo on je taky jakože můj kamarád? Nech Mírka, ale... jsem kurva. Nechte našeho Mírka. Nechte našeho Mírka, co máte proti Mírovi? Modesta. No to je můj. Já mám ani druhý checkpoint. Nazdár. Já doufám, že se otočím. Je tam vrtule nebo není, Ninjo? Není. Není. Woohoo!
to nestíhám, kurva. Vy si to normálně dneska užíváme, ty skvěl. To se často neděje, no, Cuky si to moc neužívá. Jo. Alebo Miroš Biro. Ty pičo, viděl jsi to, ninjo? Ty nebyle tohle, kdyby vyšlo? Ale počúvaj ma, auto, čo robíš? Tak, otočil jsem se, ninjo, zkusím tvoji pintu, jo? Idem dole. Jakože no. Nahoru a otočím to směrem dolů, víš, jak to myslím? Sleduj. Vím, no, a... Mám taký pocit, že to se ti nepodarí, lebo lebo no, kokot. Jo, povedlo, ty vole, ale... Já to nechápem, ako? Už bacha tady. O, to nejde, halo? Udaleče už. Ne, čo je, čo je? Já to udělám jinak, jo, jak ti vejš. Zpátky, nebo co tam mám udělat? Jeď jako hodně víš. Protože jinak je to zkusná dolů. No teď právě. Co jsi tam měl udělat? Hej, kámo, ninjo, když tam otočíš tom, a pak je tam ta spirála nahoru. Tam už se nemáš otočit. Píči, ty už se nemám kde otočit, kurva. Ale kde ty vole? A Lukáš Kryl je legenda, nevím kde je Lukáš Kryl. Nevíš, kde je Lukáš Kryl, čet, pustej mu tam Lukáše Kryla. Ledovým mám srdce, ledovým mám pocity. Ty pičo, nedávám. To ti odjebe, to ti odjebe, užívaj. Vieš koleso, ne? Vieš koleso. Kolesa vím, no. Je, vieš. A vieš, že on má fajti teďka s téma polštárom v tom Clash of Stars. No tak, Lukáš Kryl je super. Jo, tenhle ten pič. To je super. Super, tenhle ten super, no, no, super. Ten super, no. Tenhle ten pič, s kterým látí ty vole lidi. Tenhle jo, ten jo, super, jo, super. Jinak já bych chtěl jenom říct, že už jsem jakoby dal tam tu čas, kde je Cuky a... Momentálně snažím sa dostať do cieľa a mám to také... Sú stále za mnou, ty kokot. A sú stále za tebou, lebo tu sú prekážky a neviem čo to sa tady robí. Poniavač Miroč Biro. Od MC zloby, hele, Pepe znám asi jenom ty velmi. Ale no tak. Hele, Cuky, víš co je nejlepší? Můžeš, musíš to dojet, takový. Já si to dojedu, neboj se, jako ono to není zas tak těžký, já jo, akorát schválně, prostě dělám chybu. Kámo, mně se to zrovna nepovede, ty pičo, jeb zdravím, to! Zdravím, kamory, tu je něco kurva. Kámo, co se no, mi dobrý stalo? Pastě, no, dobrý, co dobrý, se mi stalo, viděl dobré ty. Někdo mi tak to dobře žil. Právě teda slunko svěkýrom. Dobré. Točka vyšla. Teď tamhle to, ty vole, zase. Tak jsem zase v piči. Já se teď normálně neumím to. Kámo, tohle mi fakt mrdá, ale že do piče. Už se mi stalo po druhý, vole, že to nemůžu prostě ovládat, když couvám, kurva. Tak teď kde ta skurvená díra, ať na ní nenajedu. Tak teď kudy tudy, vole. Tady. Kde ta díra skurvená? Tady. Finally, ty pičo! Finally, ty pičo! Hochu, ani nevíš, jaký už jsem měl nervy, ty vole. Fakt jako hrozný nervy, to hochu. Hrozný. Jasný, hochu. Já už jsem měl nasraný, ale víš co, to nebylo těžký. Kdyby to bylo těžký, ty pičo, tak ty piču na to, že je to těžký, ale já jsem byl prostě kokot. To je hrdina! Neuvěřitelné. A my tady on skanduje Dominik, nahrad! Pičo, vole. Jak nahrad? Nahrad ti seru, vole. Tak má hlad. Dominik, naslaný! Má hlad. Dominik má hlad! Má hlad, ano, přesně tak, to je správný.
Už jsem měl fakt jako nervy, ale vole. A dal by si pár, a dal by si pár. Já už jsem, protože čum, ty jak na mě mori čuměl, ne, ty debile, tak já jsem vyjel a mě to ujelo v tu chvíli. A já, ty pičo, no tak už mám nerva. Kámo, já se na tebe zrovna přepnul a ty jsi zrovna padal. A no, další tři pokusy taky postane na začátku. Ty jsi mi totiž přinášel smůlu hroznou, víš, jakoby. Ale Modest to potom dal první checkpoint, dobrý chtěl. No, já už jsem na druhém. Jeď, no. rychle. Tohle je jednoduchý, vej, jo, jo. Tady to dávám, ty vole, každý den k snídani. Pa, jsem čekal, že to řeknu a spadnu, víš. Trdelník song. Kámo, trdelník song není špatný. Já jsem ho nikdy neslyšel. Jo, poslechni, není špatný. To si dám. Raketový trdelník song. A čem za chvilku uslyšíš, to je debil, vole. Ne, nevylítnu na konci, že ne? Dynamo 1-0, nice. Bylo raď už smažet. Jo, tady je ten. Kápu. To už nedáš. To je pod Jindry, to je to bude jednoduchý. To je last věc hlavně. Tak to je úplně jednoduché. Pouze Mori to nemohl dát nějakou dobu, ale pak už bude koko, to bude už to zvládnout. No já jsem si taky teď najel moc nízko teda, ale jako jo, to půjde. A to není těžké, já jsem to dal na prvý pokus. A tak ty seš raketovej, že jo, ty seš prostě, chápeš. Já nie som raketový, já jsem taky průměrný hráč z Liptovského Mikuláša, bo Miro Dino. Ale já si najížím jak koko teď. Zase, kámo, Miroš, ale ty debile, on mi takhle napsali do chatu, chápeš? Já vím a ninja jenom na něj, to jsi neměl dělat. No protože už mě zná ninja, vole, už věděl. No počúvaj, Macuky, už to dojedz, ďakujem veľmi pekne. No já bych to dojed klidně, ale chápeš. Kámo, takú mapu potom na druhý. Tak to ti gratulé, no. Jsem dal přeskok na Moriho takzvaně. Já jsem viděl Mori předtím, jak se strápil. Trefit, no asi 5 minut se strápil, no. Ale já to zvládnu, stačí dát smooth. Aha. Nahoru rovnou. Tak, teď už to dáš. Easy, máš to. Pičo, jak nic, ty vole. Pěkný 20 minut. Tak má ještě předjede ten kokot vyjebán. Sorry, já jsem nevěděl, že tam čekáš ještě. Proč jsi no, takový? Kámo, myslíš, že jsem nabučenej? A proč tady Modest jako čeká? Jako nabučenej, ty si posiloval, Mori, já taky. Výborně. Viděl jsi moje pazoury? No, a tady máš jít jako nahoru a máš tam potom přeskočit, kdybys nevěděl. Vidíš ty pazoury? A taky pocit, že jim Miloš Ale já jsem, víš co, já jsem nebyl jako nasranej na vás. Já jsem nebyl nasranej na vás, ale jak jsem se soustředil a vy jste do toho kecali, tak já byl úplně v piči, ještě jsem byl nasranej na sebe, že mi to nejde, rozumíš? No a právě stovka, že by tě jde stovka? A právě v tento moment se musí dělat prdel z těchto situácie. Lebo to vyhrála žena. Proč jste nečekali na Modesta? Kamo, na Modesta byste se nedočkali. Náš život je doopravdy krátký, jo? A než bychom se dočkali na Modesta, už bychom dávno byli mrtví. No já jsem mladší než Modesto, tak lebo tak abych prežil dál. Jsem čekal 23 minut ve spektu. Kámo, ty drž hubu. Kdyby se nikdo na nic neptal.